Dobrý den, jmenuji se Petr Hrubý a jsem zakladatelem společnosti Broker Consulting. Před 20 lety jsem založil malou regionální společnost. Začal jsem dávat příležitost a zázemí dalším lidem a díky tomu naše společnost 20 let roste. V oblasti finančních a realitních služeb jsme poskytli služby více než 600 tisícům zákazníků. Rád bych vás pozval na konferenci Tajemství obchodu, kde se s vámi podělím o tajemství mého úspěchu. Těším se s vámi na shledanou 5. dubna.